stranu! Na stranu! Jeď! Jeď! Tam zase! Jeď, jeď! Zaber, Vojťa, zaber! Já jim šup před dětě! Jo, má ho. Míšo, zaber mi to! Šumacha je za tebou. Dělej trošku, zaber. Honem, honem, Miško, jeď. Dáme! Musíš zavrat to, ne!
Hezky, Nikolo, dobrý to je, dobrý, dělej. Tak to jsem zvědavá. Ty hele, táta první vyjel. Zavolej na tátu, honem. Ať maká, dělej, Jára je tamhle. Makej! Táto, žabel! Jeď, Járo! Jeď, Dominiku! Lemmy s logem Cyklomaraton Tour. Ještě dostanou krásné dárky od dalšího partnera Madety. A já vás poprosím o velký potlesk pro tuto kategorii. Takže do tašky se podíváme až dole, teď se smějeme do kamery. Tak výborně, děvčata. A pozor, ještě ne. Tak zamávejte, zasmějte se, výborně. Skvělý. Holky, děkujeme. Musíte uvolnit místo klukům. A tak kategorie chlapců do 6 let, kde na třetím místě dojel Michal Výšek. Na místě druhém Max Sedláček. A vítězem z klubu Bike Freak z Holice se stal Vojta Hendrich.
Tak poprosím o potlet. Ale minule jsem ti já dávala kytíčko a já Takže Lipánek od Madety předal medaile s logem Cyklomaraton Tour, internetové rádio nebo jeho zástupce PIC.cz, předal dárky a teď vás poprosím o potlesk pro tuto kategorii. Tak pánové, děkujeme. Další kategorii k vyhlášení jsou dívky 9 až 10 let a tam na třetím místě z klubu SP Kolo Loop Specialized dojela Adéla Spudilová. Na místě druhém z klubu Bikestore.cz MTB tým Kateřina Daňková. A vítězkou z téhož klubu Bikestore.cz MTB tým se stala Dagmar Hejhalová. Výrodní, přijít na to, na to už ty máte zpěstný udržení. Vánoc, 22. Našo, triko. Miku, pojď! No, to byl zvláštní výkon, to znamená, že vy jste dneska vlastně... Dominiku, dej! Táto, pojď! Dávej, Dominiku! Mišo, nepojď se tam. Táto, jeď, pozor! Dej, táto! Pro vítěze dnešního závodu na 30 km. Mišo! Tomáše Brdíka, tady už samozřejmě dojíždí další a další závodníci a pokud jsme mluvili s vítězem, tak si samozřejmě dáme rozhovor i s vítězkou. Já se jenom budu muset přesunout zpět, abych všechno zaznamenal. Jinak pro závodníky platí samozřejmě občerstvení. Pojď! Dělej! Honem, pojď! Jeď, Jaro! Jaro, jeď, honem! Jeď! Já bych jenom poprosil časomíru, protože se nemusí dovolat vysílačku. Mišo, nepeď se tam! Takže poprosím... Už je to výborně, už je nahozeno, to znamená, abych udělal všem za dost informací, kterou potřebují vědět. Takže Daniel Wagner, který se tady udělal jako poslední. Pokud je někdo zraněn, aby vydržel zhruba nějakých 50 minut, kdy se sem vrátí zdravotník zpátky nebo doktor. Makej, Jaro. Drží tempo stejný. Hezky. Tak máme vítěze. Ještě. Máme samozřejmě. Zaber, ještě, Jaro, ještě. Jeď, ještě kousíček. Ta Resková na Dobrý, jeď, kousek, Jaro, kousek. Honem, dobrý. Jedna, dva, Drž se, tato, přidej trošku ještě trošku. Přidej, dělej. Makej, přidej. Tato, zaber trošku ještě. 50 metrů. Dělej, ještě kousek zaber. Násled a tam na třetím místě dojel Jaroslav Výšek. Jo. Na místě druhém z klubu Madeta Fitness Specialized Petr Klabouk. A vítězem v čase 1:06:01 z klubu Cykloklub Bendl zvítězil Dominik Starý.
pak jde nevidět, ty skoro jak tě vyklusal. Sorinka. Dominik starý se směje a aby ne, já si ho pamatuju ještě z dětských závodů a teď se podívejte, jak to vypadá. Nejenom, že nám vyrost, nejenom, že vítězil v dětských závodech v té kategorii 14 letých, ale teďka dává na frak všem na 30 v kategorii juniorů. No a tak to krásně pokračuje, uvidíme, jak to dopadne, doufám, že u toho zůstane, protože mu to docela jde. Poprosím o potlesk pro tuto kategorii. Tak pánové, děkujeme. Další kategorii k vyhlášení na trase 30 km jsou ženy do 23 let a tam na třetím místě z klubu Bike.